Jsem dobrý držák. Vážené a milé obecenstvo, mezi super změtí sportovních a tanečních vystoupení jsme se rozhodli prezentovat naši výtvarnou školu první stupeň, výtvarný kroužek, kde tvoří velmi šikovné, nadané, veselé děti s hlavou a srdcem plné fantazie. Připravili jsme pro vás výtvarnou performanci s názvem Na procházce, kde vám představíme všechny barvy světa a jejich možné kombinace. Děti si své oblíbené barvě přiřadili i několik identifikačních vět. Přichází Lucie s barvou žlutou. Žlutá je jako slunce. Je to moc veselá barva a je jako citron a hlavně jako energie. Filip nám představí barvu oranžovou a ta je veselá a rozpustilá jako náš veselý Filip. Nebo i pomeranč, živo ve výtvarce a ostatní věci. V těsném závěsu za Filipem přichází František, ten nám představí barvu červenou. Je to divoká, temperamentní barva, barva zdraví a lásky a náš Franta vždycky červená, když něco dobrého vymyslí a už to přichází, Franta už nám červená. V závěsu za Frantou přichází Emma, éterická Emma a představí nám krásnou fialovou barvu, o které napsala, že je jako vánek, jako sen, jako obláček, který se rozplývá v nebi jako fialka a růže. Za závěsu za fialovou přichází Danuška a představí nám modrou barvu. Modrá je dobrá. Je to barva nebe, barva vody a norského ledu a víc ji popsat nedovedu. Ale je to dobrá barva a Danuška teď hledá svou početnou rodinu. Já vám chci jenom připomenout, máte ty pejsky jakože venčí, ano? Těsně za Danuškou přichází Hermínka. Hermínka nám představí barvu zelenou. Je to barva jako tráva, kterou každý den vidíte, ale krásná, jako naše Hermínka. Je to barva naděje a Hermínka venčí, my všichni venčíme. Tak, něco takový trošičku ještě nesí z toho vystoupení. Přece jenom jsou to mladí umělci a vidíte, jakože ten ostych je takový trošičku větší než u tanečníku, takže rozprostřete se, venčete, jo, politička. No. Přichází bílý Matěj a Matěj o své barvě napsal. Je bílá jako sníh, občas je špinavá jako sníh, je krásná jako čistý papír a jako jarní sněženky, pozor, pokryty rosou, romantik, básník. Přichází Eva a Eva nám představí černou barvu. To je trošičku zrádné, je to tajemná barva, je jako noční obloha, jako tmavý kost. A potně každá kočka černá, viď Evo. Eva měla ještě předvádět, jakože ta kočka na někoho vyskočí, ale pravděpodobně jí nezbyly síly. Úplně poslední barvou je barva šedá, představí nám ji Květuška a vůbec to není nudná barva. Je to úžasná barva jako náš pudník. Tak, teď několika kombinací barev. Samozřejmě všichni víte, žlutá a červená nám zkombinují krásně oranžovou, výborně Filipe, Filip se probudil. Potom červená a modrá nám opravdu zkombinuje fialkovou, Emma nastupuje, fialová, ano. Dále tady máme těžce identifikovatelnou barvu, zvlášť pro tatínky, což je tyrkysová. Ta vzniká sloučením modré a zelené s kapičkou, řekněme, žluté. A teď se tady koukám na druhou stranu. Jsme zapomněli na barvu všech exteriéru a interiéru na hnědou. Takže, nezapomněli jsme, ale i s hnědou barvou si naše barvy poradí. Tak tam má Filipek v vaše ruce. Hovno. Má ho tam?
Ovšem my tomu tak neříkáme, my jsme umělci, pro nás je to barva hnědá i s hnědou barvou v kombinaci se žlutou, poprosím Lucku, aby ukázala, nám vznikne krásná ochorová barva. V kombinaci s bílou Matěj nám vznikne béžová a v kombinaci s zelenou nám vzniká kaky. Takže každá barva dobrá. Já dětem děkuji a vám děkuji za potlesk.